Ahoj, ještě jednou, mé jméno je Vojtěch Stehno a v tomhle tom druhém videu bych ti chtěl říct, na co se od nás můžeš těšit na pozici property manažera. Samotná pozice je napůl výkonná a napůl manažerská. Prostě budeš některé věci dělat a některé věci budeš řídit. Dostaneš od nás zajetý systém, jak ta pozice a ta práce funguje, takže budeš vědět, jak to dělat. Ale zároveň budem rádi, když budeš chodit s návrhama, s připomínkama, jak tu celou pozici zefektivnit a udělat ještě lepší a fungující, než funguje dneska. V práci se určitě nebudeš nudit. Ze stereotypu tě vytrhne jak management různých oblastí, tak i různý typy klientů a jejich požadavky. I po 12 letech se sám nestačím někdy divit, co někdo dokáže vymyslet. Na druhé straně je také majitel budovy. Jeden z největších developerů ve střední Evropě a ty budeš spolupracovat s jeho zaměstnanci, kteří mají na starosti ten klasický facility v podobě údržby a úklidů. Na tuto pozici nabízíme klasickou pracovní smlouvu na HPP a tvůj plat se bude skládat z klasické fixní částky, včetně nějakých bonusů, které budou odvislí od tvýho výkonu, čili dosaženého obratu celého komplexu. Horní hranici platu nestanovujeme. Bude dost záležet na tvých pracovních zkušenostech a schopnostech. Chceme dát šanci jak těm juniornějším uchazečům, tak těm seniornějším, kde jsme připraveni ohodnotit jejich přínos hned od začátku spolupráce. Rádi ti také poskytneme firmní telefon, multisport kartu a stravenky. Působíme na trhu přes 12 let, máme 5 poboček a něco kolem 40 lidí v týmu. Máme jasně danou firmní kulturu a propracovaný systém řízení, takže vše má u nás určitou štábní kulturu. Zároveň jsme ale pořád rodinná firma a ne těžkopádný korporát. Takže tě budeme vždy brát jako rovnocennýho parťáka a budeš vždycky vědět, že máš okolo sebe a za sebou tým super lidí, kteří ví, co dělají. Základem je u nás princip win-win a etika. Tak co? Zkusíme si o této pozici pokecat?